Takže milá Nikol Gornická, přála si, aby jsme nenatáčeli pořád kouzla, jako v Mý masovině 4. Takže začíná Mý masovina 5 a tentokrát to nebudou kouzla, ale gumičky. Takže lombenc podstavec, krabička a takže tady máme jako premiéru ten nádherný náramek. Punk, punk, pink. Prosím, na Vánoce nikdy nezapalujte svíčkou gumičky. Může dojít k megapožáru. Takže další věc. Kde jsem to měl? A teď další věc. Podívejte se, co se dá udělat, když jste šikovní z ABčka. LCD board. Další věc. Doporučuji si koupit BMW X6 v RC Kingu. A pustíme si nějakou hudbu. Takže právě nám přišel náš dnešní host. Hádejte 3krát. Hádejte 3krát, kdo to je. Za první Nikol Gornická, za druhý Tomáš Ženožička a za třetí Kuba Černý z kanálu Kuba 55. A dám vám na to minutu. Někdo zvonil. Tak běž dolů. Počkej, nebudeš tam ty? Ne, víš čo, jdi tam ty. Tak jo, takže to ty šer. Takže správná odpověď byla Kuba Černý. Do prdele. Ahoj, jsem to já, Kuba 55 z kanálu.
55. Jsem Jakub Černý z kanálu Kuba 55. Ano, měli jste správný pořad? V každém videu jsem to já. Ale někdy bude ve videu i Honza Kavalír, toho určitě neznáte. To je takový velikán strašný, ten má 164. Já je stejně starý jak my. Jasně má 164 metrů. Lombens. Tak jo, Lombens, gumičky. Kde máš tu kameru? Jo, a co dneska budeme ještě točit? Takže chtěli bychom vám odhadově, ty to neujíš, to musíš takhle, hele. Nechte toho. Puč mi to, Michal. Kdy máš ty čumplasy? Takže čau, lidi. Tady je Kuba 55. A chtěl bych vám jenom upozornit, že toto video bude trošku vulgárnější. Se prosím neposlechněte. Ty padáš jak debil. Jo, jinak se kamarádíme 8 nebo 9 nebo 10. 9, ty jo. Protože nám není ani 10, takže dáme 9. Nebo 2 dáme 9. Nebo starší než já. Co už liško. Liško, nech toho. Takže on je 2. února a já jsem 8. a Benáci jsou 11. Lombard included, Lemtel included. Tak a ten video bychom ukončili, protože se jdeme dívat na Dostál. Jo. Dáváme odkaz na Nikolu Dostálovou. Má motorku z Hill Climb Racing. No a co já s tím? A počkej. A vyhráli jsme 20 milionů. Výsledky losování byly takovéto. No jo. Počkejte, já to musím dát výpočně. Je to kouzelnická karta. Koukejte. Protože je to kouzelnická karta, tak jsme to vyhráli. Tada! A už tam není. Už jo? Ne. A takže čauky, mňauky, dejte lajky a čus!